Tak, vás zdravím. Se právě probudil, spal jsem tady v tom autě. Vždycky právě to dělám tak, že chytám večer do 12, pak se tady přespím, domů nejedu. A pak těch 4, teď konec za 10:04. Tak teď si to zase tam jdu nanosit k té vodě a ty kráska, jsem úplně vyřízený a hotový. To je nejhorší, to je to ráno, večer ještě dobrý, ale to ráno, jsem úplně hotový. A jak jsem vám chtěl jenom natočit, jak to prostě dělám, domů nejedu, protože se mi to nevyplatí. Ve 12, než bych dojel domů, je 12:30, než bych usnul, je 3/4 a tak radši spím tady prostě. Takhle to budu dělat celý týden. Tak čau. Lisec. Jaký jsou tady ty ryby zničený, jo. Tady tam má taky zadní plutev, úplně je hotová, jo. První ranní kapr, když vám pak řeknu, na co mě zabral, tak tomu nebudete věřit. A hlavně jak. Já jsem totiž si dal pod háček pružinku. Jak jsem ukazoval ve videu na obalovačku pružinku. A do té pružinky jsem namačkal knedlík. Normálně říkám, tak to tam hodím. Tak mě dobře poslouchejte. Já jsem to vzal. Hodil jsem to do vody. Nahodil jsem to. A jak to tam dopadlo, tak to jelo. Jak to tam dopadlo? Neuvěřitelné, prostě neuvěřitelné. Tady se dějou neuvěřitelné věci. Tak abyste mi věřili, na co jsem chytil tohohle kapra. Chtěl jsem to vyzkoušet. Tak jsem prostě sundal tu třešni, takhle mám tu pružinku. Takhle to tam dám.
takhle jsem to tam dal, hodil jsem to tam. To nemohlo ani dopadnout na zem, už to jelo. Ten kapr to musel vzít normálně za jízdy. Zkontroluji druhý proud. Tak a teď je z toho knedlíku. To normálně dělám tak, že mám knedlík a dám ho jenom do vody a vypracuji těsto. Jo, normálně ho vypracuju. Takže na ten knedlík, teď jsem to tam hodil po druhý a taky to pípá. Už to tam taky nemusí být, jo. Ale je to masakr. Myslím, že na to by mohl přijít právě ten amur taky. A furt mluvím o amurech a žádnou nechytám. Mám další rybu na těsto. Tak tohle je neuvěřitelný kapr. Ty vole, od toho nechci přijít, já se tady teda moc nesnažím, aby oni nepřišli. To je neuvěřitelná ryba.
tohle je můj asi 3. nebo 4. šupinatý lisec v životě. Těch ryb teda moc nachytaných nemám. A bohužel je malej, ale ten taky není pěkný. Ten by byl pěkný, ale je zase dobitej, neskutečně dobitej. Nádhera. Ještě vám ukážu z druhé strany. Jo. Jo. Jsou hrozně dobitý ryby. Šupinatý lisec. Vzácnost. Veliká vzácnost. Super. A jdu si rozmíchat další knedlík. Už mám jenom 2. Hlavně si musím dát podběrák, ramínka do podběráku, protože se může stát, že mi to rozjede na boilies. To udělám hned. To pak byly hoňky. Dneska teda zatím na kokosový boilies. Myslím, že dneska záběr nepřišel. Zajímavý. A včera to taky bylo až kolem 8 a teď ještě je teprve tak půl 7, takže ještě nevím. Když jsem dával malý kuličky, menší, tak mi za to táhly tlouštěte, pak jsem dal poslední, jsem měl tu větší, jak jsem to nadal celý a zase to vzal kapr, no. Tak budu dávat větší. Mám sice už jenom poslední vedlíček, ale je to. Tak dám. Koule. Zkontroluji druhý prut, radši. Přesně jsem to tušil. Měl jsem sundanou tu druhou kouli a byl tam bordel. Ale se mi to taky hejbalo, ta špička, tak jsem tušil, že by to mohlo být špatný.
připravený. Jo. Tam navrtám. Takovou seřízlou kouli z obou stran. Mám. A druhou seřízlou jenom z jedné strany, jaký klobouček. Tak. Ještě backlit. Knedlík. Tohle už je trošku lepší. Vole, on je podseklej. Já vždycky vypnu kameru a přijde záběr. Ale vidíš, že jsou tam teď malé ryby a jestli najedou velký, to bude dobrý, ale teď jsou tam malý. To berou furt malý. Nebudu troškařit, dám tam velkou kouli. Fakt to tam naperu. To stejně ty tloušti a ty cejní, určitě tam jsou cejní u toho, jsem je tady viděl se doma vyskočit. Tam dám takovýhle knedlík.
pokud tam byla třešeň, na tom samém místě se to ani nehlo. A teď vidíte, dal jsem tam knedlík. A prakticky jde ryba za rybou. Je vidět, že ten kapr tu třešeň nežere. Jo, ale mám ji tady připravenou, ještě zase ji tam dám. Za chvilku ji tam dám. To je najednou. Ale musí to najít amuři, no. Kdyby to našel amur, tak on veme i tohle, si myslím. Podívejte, co jsem teďkom vytáhl. Neuvěřitelný. Má nějaký pytel, ty vole, co to je? Tady udělám takovou kopici z pytlů, ty. Já jsem si říkal, ty vole, že to nic nedělá. Jde to tam znova. Ale je to hezky, je to fakt pěkně, moc se mi to tu líbí, takhle po ránu je tu klid, na večer ne, na večer tady je hodně lidí, chodí tady furt někdo, do půlnoci tady furt někdo chodí, ale teď po ránu, jak všichni spí a teprve se to probouzí, tak je klid. A dneska teda, trošku mi to mrzí, že jdou dneska malý ryby. Žádná větší, žádná lepší ryba, zatím nic, ale tak to je najednou to pípne a já taky tady vymýšlím blbosti, abych měl dát 2 koule na jeden prut a 2 koule na druhý prut a bylo by vystaráno a bylo by mít záběrů, byly by trošku lepší ryby. No přece jenom, když se pak chytají ty malí, tak oni to rozplaší a ty velký tam prostě nejdou. Jo, takhle to tam hodím a furt do toho něco prostě pere. Zřejmě tloušti a nebo kapříci, no. Ještě mám tak hodinu čas, já se podívám. No je 7:04. Dneska tady budu tak do 8:30, protože v 9 musím k holiči. No. Ještě tak hodinku, ale teď by to mohlo přijít, no. Teď by mohla přijít lepší ryba. Včera přišly 2 lepší ryby touhle dobou, možná ještě kousek díl. Já pořád pevně věřím, že přijde amur, no. Neříkám, že dneska, ale ještě bude mít jindy čas. A dneska večer mají být bouřky. Já nevím, jestli pojedu, jestli to bude nějaký zdí, tak bych sem dneska nejel. Na večer, jakoby na večer a na ráno. Uvidím. Když se zadíváte na tu špičku, tak tam něco je. Takže přátelé, dnešní den ukončuju z jednoho důvodu, jo. Tyhle ty nějaký toaleťáky, nebo co to je, prostě papíry, teďkon jdou vodou, teďkon pustili, nevím jestli pustili elektrárnu nebo co, ale prostě vodou jde neskutečný bordel, neskutečný. A
ukrutně to táhne, prostě už to trvá 3/4 hodiny a už mě to nebaví, takže já to pro dnešek balím. Nemá to cenu prostě. Jo, to vůbec. Dostal jsem záběr na třešni, to je pravda. Ryba to asi byla nejspíš, myslím si, že jo. Vyplo se mi to hned a nemyslím si, že to byl amur, ale nevím, prostě teď jsem visel, no, budu muset dobrousit háčky. Nic, jdu to zabalit, protože to nemá cenu. Takový bordel, co jde vodou, to mě nebaví tohle. Takže večer zase přijedu a dám vědět. Tak, přátelé, čau. Změna plánu, velká změna plánu. Další den, další večer. Jsem opět v akci. Jsem tady na řece. Akorát, že je po bouřce. Je po velký bouřce a po obrovském lijáku, průtrž mračen. Řeka neskutečně táhne. Tamhle je to puštěný. Tam, jak jsem chytal, musel jsem tam opustit. Nemohl jsem tam prostě dneska chytat. Takže jsem si teďkon zvolil nezakrmený bohužel místo. Ale aspoň jediný co, deeproval jsem si to tady, takže vím, jak to tu vypadá. A tohle jsou hodila ryba, dobrý. Tady, takhle, až sem, až takhle sem, se točí voda. Tady se točí voda. Takže tady by ty ryby mohly být, nemuseli být v tom proudu, ale oni jsou v tom proudu, oni tam žerou ten bordel, protože já už to vidím. A bordel jde veliký. Ale tady budu chytat, tady něco skrmím, ale je tady špatný dno, protože Deeper mi tady ukazoval prostě překážky jako asi šutry tady budou, takže nic moc. Takže já se jdu vybalit, má za mnou přijít návštěva, nebo to zvědavej. A jdu se vybalit a jdu to poslat hlavně do vody, no. Takže uvidíme, no, já se přihlásím. Nazdar. Teď jsem přišel. Zakrmuješ, jo? No. Ale a posledně jsi chytil něco? Jo. Jo. A něco velkého? Ale velká mi utekla ryba, veliká. A chytil jsem 2 7 kilový, ty byly největší zatím, no. Ono tady jako nějaký budou, ale bude to těžký a teď to teče hrozně, takže já jsem se musel tam odsaď přesvědčit. Kdyby jsi chtěl nějakého kapra, normálně míráka, tak já si uvedu. Jo. A? Jo, jasný. Ale bydlím tady kusek. Ale. Jsi tady přes noc? Jo. Já jdu zase do práce zítra tudy. No, dneska jsem tu byl taky. Ale to si musím nějak domluvit, jestli něco chytneš, ale vidět. Jasný. Jo? Na Messenger, jo? Jo, no. Ale dobrý. Tak Petru vzát. Jo, díky. No. Naschle, čau.
tady na mě koukají lidi, jak na cvičenou opici koukám. Neuvěřitelné. Viděli jste asi, jak jsem krmil tím partiklem. Rozhodl jsem se, nebudu vymýšlet žádné blbosti a pošlu tam 2 XXL tygří ořechy, jakoby na roný klav. Jo, bude to tam pěkně ležet, uvidíme. Já si myslím, že tohle může vzít veliká ryba. Tak, to tam jdu poslat. Paráda, mám to perfektně udělaný. Je to super. Akorát je to nezakrmené místo, ale to nevadí. Tamhle se prostě chytat nedá se svítit. Každopádně, co je důležitý, já si musím rozhodně sednout vejš, jsou tady schody, budu sedět vejš. Chytám úplně u břehu. Nechci tu rybu rušit, takže já si to teďkom všechno přestěhuju o 2 štoky vejš. Jo. Prostě je to zbytečný být u té vody, je to zbytečný úplně, maximálně, jo, takže to si dám sem. A tohle to všechno si dám sem. Tak, no a zapnu to, až bude něco zajímavého. Ahoj, já vás zase zdravím po delší době. Jedu na řeku a mám tady Red Hammer, který si potřebuju připravit. Tady mám nůž, tady mám Red Hammer, koule a tady mám Red Hammer Booster. Tyhle 3 věci potřebuju. A já teď minimálně polovinu těch koulí napůlím. Mám tady ostrý nůž, doufám, že se neříznu. A jediný, co potřebuji udělat, tak potřebuji ty koule takhle přepůlet na 2 půlky. Až si je napůlím, tak si do toho pytlíku zaleju booster. Naleju. Nechci se říznout. Tak. A půlit ty koule můžu 2 způsobem. Buď teda nožem, anebo zubama. Mně to přijde i rychlejší zubama. Tohle těm kaprům prostě musí chutnat. Tak a když mám to potřebné množství
napůlený, to co, ne všechno samozřejmě, ale část. Je dobrý si to takhle promíchá. Teď si vezmu ten booster, který je třeba pořádně promíchat. Už jsem několikrát říkal, dokud nevidíte na dně prostě průsvitný dno, tak to nemáte hezky rozmíchaný, jo. Byla by škoda tam ten materiál nechat na tom dně. Jo, už mi to tady prosvítá. Tak. Ještě trošku tadyhle. Tak, super. Tak a teď jediný. Dejte pozor, ať hned se neumažete. A vemu si to takhle. Normálně do toho pytlíku to nadělím. Čtvrtku toho boostru bohatě stačí. Doufám, že ten pytlík není děravý, to by byl průser. Ale není. Samozřejmě vám to steče na dno. Ale teďko úplně v pohodě takhle promíchám. Tohle to opravdu dělám, protože chci, aby ty koule byly atraktivnější a před tím prvotním chytáním úplně ten první den, druhý třeba na tom místě novým. Tohle to doporučuji dělat a ty koule do sebe krásně ten booster nasáknou a právě na tom krmném místě, protože tohle budou koule na krmení, tak na tom krmném místě vám to v té vodě bude dělat krásný mrak, atraktivní mrak pro ryby. Zbytek boostru si zavřu a nechám prostě na další. Jo. Takže vidíte, já jsem spotřeboval čtvrtku boostru a mám tady zhruba třeba 3 kg koulí, ten pytlík není plný. Jo. Tím způsobem postupuji. Tohle je příprava mých koulí Red Hammer před samotným chytáním na novém místě. Hodně se mě na to ptáte, proto jsem to zařadil, abyste to věděli, jak to dělám. Nic složitýho, já myslím. Když to neudělám, budu na tu rybu čekat díl. Když tohle udělám, většinou přijdou ty ryby o něco dřív. Takže asi tak. Rádio budu chytat, jo? Průtok už je docela dobrý. Ale úplně v pohodě budu tady, jo? Dobrý, měj se. Jo, čus. Pardon. Kamarád. Přátelé. Já nevím, jak je to vidět, doufám, že jsem vidět proti tomu sluníčku. Jsem zase na místě činu po několika týdnech prakticky. Pořád pršelo, nebylo pěkný počasí, hlavně byl zvedlej průtok a nebylo to dobrý. Já to dám takhle. Bude lepší, takhle budu líp vidět. Takže pořád sleduju průtok. Teprve dneska jsem si řekl, a hlavně mám taky čas teprve dneska, tak jsem si řekl, že vyrazím opět sem na řeku do města a jdu to zkusit. Tentokrát bude v hlavní roli Red Hammer, budu chytat pouze na boilies Red Hammer, budu krmit pouze boiliesem Red Hammer, jsem zvědavej, jestli přijde nějaká lepší ryba. Dneska jsem přemýšlel nad tím, že bych se jezdil tak dlouho, dokud se nedostanu na rybu přes 12 kg. Uvidíme, jak to bude.
Nejhorší je, že dneska je čtvrtek a od neděle celou neděli má zase hodně pršet, takže vím, že to bude nechytatelný třeba 2 týdny. Takže já si pojedu na Orlík, jo, ale teď tomu tady chci 3 dny dát, do té neděle, tak uvidíme. Budu sem jezdit vždycky na večer, teď je 7 hodin večer, budu chytat do 12, pak přespím v autě a od 4 zase do těch 8, 9 budu chytat. Takhle to budu dělat každý den. Přes den budu doma, budu pracovat, budu dělat prostě co je třeba a na večer a ráno bych to tady chtěl odchytávat. Jsem na to zvědavý. Každopádně já si to jdu všechno připravit, nahodit a pak se přihlásím. Tady je prakticky na tomhle místě nejhorší zavrtat vidličku. Tohle je v zemi. Mám tady na to chytání na řece, mám ty skoupy, kvůli tomu jsem si je kupoval. Já s nima teda úplně extrémně spokojený. Fakt bombice. Jeden proutek. Ještě naviják. Tak. Opět mám funkční podběrák. Tak, super. Odběráček. Si nechám takhle. No a jdu to připravit. Tak. Ještě nainstaluju sirény. Swingry. Swingry od Foxe, které jsou luxusní.
No a jdu si připravit pruty, to bude chvilku trvat. Tak přátelé, ale ještě než si připravím ty pruty, tak je tady důležitá věc. Red Hammer, přípravu jsem udělal doma, zaboostrovaný Red Hammer a první, co musím udělat, tak si tam musím naházet krmení. To je důležitá věc, protože nemůžu mít všechno připravený a ve vodě nic. Tady vypadly. Koukněte, jak ty kuličky jsou krásně nasáklý tím červeným. Jsou všechny krásně mokrý. A já si je tam teďko naházím. K tomu tady nepotřebuji ani kobru, protože budu chytat opravdu na kousíček, tam dohodím. Takže já si teďko ty kuličky... Je docela dost velký proud, takže já si zhruba třeba, řeknu příklad, 4 metry před chytacím místem musím naházet ty kuličky, třeba 4 metry, protože mi to tam ten proud všechno splaví. Takže nebudu to házet až do těch míst, kde chytám, ale budu to házet před to. Jo, a nemusím šetřit, chci si zachytat a hlavně si chci jako nakrmit pro další chytání třeba v zítra, jo. A ještě jako důležitý je, že tak vždycky třeba co já dělám, že ten prvotní zákrm dělám vždycky větší, jo, vždycky. Důležitý je, že v tom mám celý kuličky i napůlený kuličky, to je důležitý. Tak, červený ruce si teď umyju. Co je zajímavý, je teď, jak jsem si myl ty ruce, tak ta voda není úplně teplá. Jo, je taková vražená, studená celkem. Takže jsem zvědavý, jak to bude s aktivitou ryb. Každopádně ještě co tam hodím, tak je tadyhle ten kokos, který jsem tady krmil předtím a měl jsem na něj úspěchy. Co jsem pochytal, ještě tam hodím tohle. Tak a jdu si připravit konečně ty pruty. Tak, ještě si připravím PVAčko, do kterého si napůlím a načtvrtím boilies. Dvě kuličky, to stačí. Je tady hodně tloušťů, jo. Asi budu chytat tlouště. To je dost velký riziko. Ale to nevadí. I když budu chytat tlouště, tak mi to vadit nebude. Protože vím, že když budu chytat tlouště, tak časem přijde kapr. Jedno PVAčko, takhle malinký bohatě stačí. A ještě si udělám jedno na druhý prut. A to můžu přepůlit jenom tak na dvakrát. Dneska je hezký počasí, vám řeknu. Dneska to nevypadá vůbec zlé. Bouřka nebude. A docela se těším. Ne docela, hodně se těším.
Vyrazil jsem jenom takhle na lehko, ale v autě mám tepláky, mikinu, ponožky, protože chci tady být do půlnoci, přespat a o 4 ráno zase chytat. A ráno už rozhodně teplo není, žádný. Takže jsem se jakoby vyzbrojil, že mám v autě oblečení. Tak mám 2 peváčka a teď si jdu připravit konečně ty pruty. Asi věc, která vás třeba bude teď zajímat, zase změna trošku taková, tak budu tady používat inlineový olova. Hrozí tady riziko, jakože ta ryba se bude víc vypínat, budou mi tady ryby padat zřejmě. Ale já tady prostě odpadávací kameny používat nemůžu, protože nemám možnost si to tady zavést lodí, nemám tu loď. A tady jsem se rozhodl pro tohle, no. Jeden návazec bude vlastně Ronnie Club rig, ale s 21 mm vrtáčkem, což je dlouhý vrtáček. A z jednoho prostého důvodu, že já tam dám takovou vybalancovanou nástrahu, já tam dám půlku mojí koule a pak tam dám plovku. Jo, nevím, kde ji mám sice. Jo, pak tam dám 16 plovku k tomu a bude to taková vybalancovaná nástraha, bude to prakticky panáček a to bude jeden a druhý návaz bude klasický ze stužené šňůrky a 2 koule pod sebe a možná to ještě obalím do obalovačky, to se uvidí. Takže to teď jdu navázat a to vy znáte, to nebudu točit. Tak přátelé, já to mám konečně. Tady mám jeden návazec, ono je to dlouhý, jo? To má možná 50 cm. Ale jsme na řece, jo? Nezapomeňte na to. Tady mám 2 koule, nebudu to obalovat, jsem se rozhodl. Ryby se tu ukazujou úplně u břehu, Tady mám druhý, ořezaná kulička, takhle to jsou 2 24, tohle je ořezaná 24 s 16 plovkou. Tohle je návazec Ronnie rig, tohle je klasický rig, normální rig. A já jsem poštípaný od komáru. A jinak vám řeknu docela dobrou příhodu. Tamhle naproti paní házela psovi míček do vody. On jí to asi jednou přivez nebo 2krát. Pak si jí na to vykašlal. A ona, míček, kde máš míček? Kde máš míček? A já furt jako co tam řve, ne? Tak tam koukám a míček plave v prostředku a míček. No, je po míčku. Takže tak. Tak já to tam jdu hodit. A já vám to i ukážu. Jeden hodím víc doprava. No, tak za tu chvilku jsem docela slušně poštípaný, vám povím. To je jako dost. Tak, jsem zvědavej, jestli dneska něco přijde. Mohlo by něco přijít. Já nevěřím, že to bude něco velkého, ale když něco přijde, tak to pustím. Tak přátelé, zatím to ani nepíplo. Já jsem se došel oblíct, protože komáři neskutečně žerou, neskutečně, to je hrozné, nejenom komáři, ale tiplice. Já tomu říkám tiplice, někdo tomu říká, nevím jak, i ty černmušky, který vás prokousnou do krve. No tak párkrát to píplo samozřejmě, ale to je asi tak všechno. Jízda nebyla.
může být 9:30, možná, že už bude 10. Jo, takže ještě ty 2 hoďky do těch 12 určitě vydržím. Většinou to tady je tak, že mi zabere jeden prut a rozjede se i druhý. Jo. Teď jsem to přehazoval, měl jsem to plný bordelů, takže tou vodou přece jenom nějaký ten bordel jde. No, zatím to nic neudělalo, takže nic netočím, ale určitě to ještě zapnu. Čau. Tak přátelé, já si jdu lehnout. Dneska to bylo bez záběru, ale teď vám něco ukážu. Já jsem ty minulý výpravy spal tady vepředu. Jo. Ale teďko já si tady připravil takovýhle leženíčko z transportéru. Takže já jdu spát jako člověk. Těším se na to a zítra ve 4 to tam zase nahodím. No. Dneska nic nepřišlo, samý bordel na háčku. Tak se mějte, čau. Tak čau. Už to tady máčím, je teď 5 hodin. Už tady hodinu to máčím, mám byla tma, tak jsem kameru nezapínal. A už jsem měl jeden potah na levý prut. Tam jsem dal kokosový boilies a Red Hammer kombinaci. Na druhém mám jenom Red Hammer. A bylo to rychlý, no, možná to byl tloušť, nevím. Za chvilku to půjdu zkontrolovat, oba pruty přehodím. Průtok je zase o něco menší, takže jako super, netáhne to. No a nezbývá nic než čekat, no. Věřím, že dneska nějaký kapřík přijde, doufám. Ale i kdyby nepřišel, tak večer jsem tu zase jak na koni, těším se moc. Jinak jsem docela poštípaný od komárů a jako včera večer nevím, co se dělo, ale mazec. No tak já se přihlásím s rybou, doufám. Tak bohužel i jsem to tak trošku předpokládal, včera večer a dneska ráno se nepovedlo vůbec nic. Měl jsem jenom nějaký přejezdy asi, pár pípanců bylo, takový drby byly, ale bylo všechno, takže teď už balím, je 9 hodin a přijedu zase v 6, možná v 7 večer a zase to zkusím, no. Dneska bude hezký počasí, teď se ještě znovu zakrmím a věřím, že už večer ryba přijde, no. Většinou to tak je, že ten první den prostě na to boilies, než ty ryby trošku najedou, než to najdou, než to začnou žrát, tak to prostě většinou ten první den trvá, jo. Kdyby chytal na popky, možná jsem ten záběr dostal, ale já jsem nechtěl, já jsem tam prostě rovnou dal 2 koule, takže šel jsem prakticky spíš jakoby vyselektovat rovnou tu větší rybu, takže jsem ji vyselektoval až moc a vůbec to nevadí. Těším se na večer a vy se těšte taky. Tak čau. Tak přátelé, stejný den, akorát, že teď je 7 hodin večer, pořád ale ještě svítí sluníčko. Já si jdu, teď jsem se vybalil, teď jsem si to sem nanosil, jdu si zakrmit tady těma červenýma koulema, Red Hammer. Nahážu to tam, co dohodím a jdou tam k tomu 2 montáže. Pokračujeme dál, zatím jsem bez ryby, nevadí, věřím, že dneska už to přijde. A když ne dneska, tak 100% zítra ráno. A jestli ne, tak dělám něco špatně. Jdu na to. No a to ostatní už znáte, rozbalování prutů a tak dále a tak dále. Nebudeme se chvilku dívat na vodu, ale budeme se chvilku dívat na nebe.
protože to, co tady asi bude, to bude moc pěkný. Ty krásko. Říkám, moc pěkný. Přátelé, jinak jsem nechytil, chytil jsem malýho kapříka, tak 30 cm. To byl jediná jízda, jinak bylo spousta drbanců, asi malá ryba, žádná větší, prostě to nerozjela. Teď už bude 12 hodin a já už to budu muset vyndat, pruty, a tady aspoň vidíte, co se tady bude odehrávat. Nebude to nic pěkného. No nic, přátelé, já to pro dnešek balím a jestli bude všechno v pohodě, tak ráno zase nahodím ve 4. Tak jsem, přátelé, přece jenom dostal záběr. A už nevím co, tak... Ale pěkný kapřík. Bachratej. Začíná z něj tect Red Hammer, začínají to žrát. Ale záběr přišel na malou ořezanou plovku Red Hammer a mně se líbí tady na tom kapříkovi tyhle ty šupinky. Krásný. Ten až bude veliký jednou, to bude moc hezký. Pěkná rybička, pěkná. Tak 3,5 kg bych typnul. Už jdu ho pustit. Jako docela dobrý záběr jsem dostal. Hustej. Je to lisac. Ty, ale ten teda je dobitý. Ten je dobitý. Zase ronírek s tou popkou a s fluokarbonem. Ale to je vidět, že tam ty ryby jsou.
ale prostě nechtějí ty velký nástrahy, ty 2,24 prostě nechtějí. Jo, chtějí prostě malý nástrahy, ještě ořezanou, jo. Nevím, co z něj jde, ale je to nějaká řepka. Je to určitě řepka s něčím, ale to já nekrmím. Koukněte, jak ten kapr vypadá, jo. Zřejmě se třel, nebo asi určitě. Jako. Tak tohle byla moje poslední ryba dneška. Já ho vyfotím kamarádům a pro dnešek konec. Tak přátelé, já jdu kapříka pustit. A pro dnešek se s váma loučím. Nic většího se mi nepovedlo, bohužel. Teď jsem tam na poslední půl hodinu dal popku ořezanou, chytil jsem 3 ryby, což je důkaz toho, že tam ty ryby jsou, ale nepřijímají teď nějakým způsobem ty velký nástrahy, ty 2,24, prostě jsem na to dělal jenom pípance, je vidět, že tohle jsou tady menší ryby, možná tu ještě ty větší nejsou, těžko říct. Dneska teď ještě zakrmím, večer ještě přijedu a během noci by mělo začít pršet a pak se zvedne hladina a bude lejt celou neděli, dneska je sobota. A tím pádem mi to tady zase skončí minimálně třeba na 2 týdny. Takže já se přestěhuju na Orlík, nejspíš. Tak přátelé, já vás zdravím. Zase opět z místa činu. Dneska je ta slibovaná neděle, kdy mělo celý den pršet. Ráno teda vyloženě lilo, ale pak celý den nic, jenom se to takhle honilo. Bohužel jsem měl hodně práce, takže jsem musel makat, dělal jsem obalovačku, naskladňoval jsem věci, něco kolem e-shopu, další věci kolem baráku. Takže jsem se dostal, teď už je 7 hodin, dostal jsem se nakonec na ryby. Vůbec jsem to netušil, že dneska pojedu. A vzal jsem si kvašenou kukuřici, kterou jsem tam teď lehce zakrmil, opravdu 2 hrsti, víc ne. A tyjo, chodily mi záběry jenom na popky, na kouli jsem neudělal záběr prakticky, ale to vůbec nevadí, mám tam panáčka, pořád to tam máčím. A teď jsem tam dal řetízek kukuřice, takhle dlouhej. Uvidíme, jestli to něco zobne. Tak jsem vám jenom chtěl říct, že jsem tady zás a budu makat, no. Včera mi spadla pěkná ryba. Na samotnou popku, nevím, jestli jsem to vlastně říkal do videa, nebo jestli jsem to natáčel, já už nevím. Jízda jak blázen. Já jsem pravý prut, já jsem ho vzal do ruky, jenom jsem držel cívku, musel jsem ji normálně povolovat, protože to byl táh, no a ryba se mi vypla. To jsem z toho úplně hotový. A jinak nic se nestalo. Takže dneska bych chtěl natočit, i když přijde menší ryba, nějaký souboj, takže když něco přijde, tak prostě tu kameru dneska zmáčknu. Já jsem ji 2 dní prostě nemačkal, i když byly menší ryby, ale teďkon cokoliv chci natočit, tak snad se něco povede. Tak přátelé, mně se konečně povedl kapr hezký. Akorát jsem teda neměl u sebe kameru, když jsem dostal záběr. Takže teď jsem ho zdolal. Bojoval neskutečně. Zabral mi na samotnou plovku. Mám z toho obrovskou radost. A já vám ho teď ukážu. Je to krásný říční bojovník.
vytřenej čerstvě, domlácenej zase. Tady z těch míst vždycky chytnu nějakého domláceného kapra. Háček seděl nádherně, takže tak myslím si, že může mít třeba i 70 cm, nebudu ho měřit. Bude mít sotva 5 kg. Je povytření, domlácený, nízký. A koukněte se na něj. Jsou tady hodně ty ryby namlácen, nevím vůbec proč. Vůbec to nechápu. Ale udělal mi velkou radost, protože já se tady docela trápím, teď mi to tady vůbec nechodí, nevím proč. Teď je po dešti a možná, že ta změna počasí. Tak super, mám velkou radost. Kapřík uplav. Wow. Nádherně bojoval. Jezdil kolem zdi celou dobu. Držel se v tom největším proudu. Takže jsem si to užil. Jediný, co dělám, je, že si vemu tu popku, 16, a malinko jí ořežu. Ale fakt malinko. Teď jsem dal větší háček, tak už ji neořezávám tolik, chci furt, aby to plavalo. Tím, že mám ten háček větší, tak už nějaký přejezd nebo co. Málem záběr. A hezká zdolávačka tohle byla moc pěkný. Vám řeknu. Já si užil tady ten souboj, pěkně bojoval ten kapr, fakt. Co je pravda. Tak, mám tady ten umělej vrtáček, já nevím, jestli to je vidět. Namáčknu to tam a trošičku víc musím tlačit, abych to navrtal. Tak. Mám to tam, takhle to tam bude. To tam nahodím. Kapři tam jsou, teď se tam zase ukázal, jak jsem nahazoval, tak tam se ukázala pěkná ryba. Že je vidět, že tu kapři teď jsou, najeli možná, tak já tady zůstanu. Já jsem totiž seděl v autě, protože pršelo. Auto mám hned tadyhle. Ale teď už tady budu. Koukněte, co se stalo, jo. Já jsem tady měl v pytlíku obalovačku. Koukněte, jo. Tamhle taky byla ještě nahoře. Tadyhle, tamhle. Normálně myši mi to tady roztrhali a roztahali. Mají takováhle koule těsta byla tamhle. Kurvy. Tady jsou normálně myši jak vrata od stodoly, když to tak jako pak vidím, jo. Masakr. Všechno červený. A on má pršel. Trošku jsem to překopal, ty montáže, já jsem chytal na 2 koule, prostě nic to nedělalo. Tak jsem dal popku a na ten druhý mám slip Dčko s 1 koulí. No, je to těžký tady teď nějak chytit rybu, vůbec nechápu proč, ale
nechytám tolik ryb, ale mě to jako nevadí, že jich nechytám tolik, ale aspoň jednoho lepšího kapra. Tady ten už měl těm 70 aspoň, ale nějaký aspoň 8-10 kg, ty bych si přál, no. Věřím, že tu jsou. Nic, já to zapnu, až to bude aktuální zas. Tak to zase vzal malý kapřík. Já zase musím jenom teď uřezat plovku. Jen tak lehce. Tak přátelé, dneska jsem tady rozjel krmení velký. Jsem zakrmil 2 kýble partiklů, kukuřice, řepka, nějaký mikropeletky jsem měl, pelety, bojlísek, velký bojlís, tyve, všechno. A teď jsem tam dal popku, koukám, za tu dobu, co jsem tu nebyl od rána, tak se zvedla voda, zvedla se dost, teče bordel, jdou dřeva, větve, klacky, prostě je to brutus. Myslím si, že by to mohlo být dobrý na velkou rybu. No, to je spadnu ještě. Tak, jelikož se mi vypla kamera,
No, tak jsem to tady, než jsem to zprovoznil, tak mi to trošku vytočilo. Tady mám moji kouli. A já jsem si vzal tady ty upper layersky. Jsou to ty plovoucí peletky. Já si ji tam takhle našroubuju. Já si ji tam prostě našroubuju. Si to vyzkoušel, už jsem to zkoušel na jaře, chytil jsem na to jednoho malého kapříka a jednoho tlouště. A myslím si, že by to nemuselo být špatně. Mám teda velký hák, to je špatně, jo, to je špatně, ale já si to hlavně jdu vyzkoušet do vody, jak to bude fungovat. Takže teďkon tam mám popku, já si myslím, že by to mohl vzít amur, ale já to už vlastně nechci vůbec říkat nahlas, protože já když tohle řeknu, tak se amuři ztratí, jo, prostě já ho nechytím. Jdu to tam dát, mám na jednom popku a na druhém budu mít tady to, teď si to jenom vyzkouším ve vodě, co to dělá, jestli to nadzvedne ten háček, uvidíme, a budu to tak po 20 minutách přehazovat. A jak říkám, je veliký proud, musím se podívat na průtok řeky, je velký a není to nic moc. Ale uvidíme, takže jdu na to. Čau. Tak přátelé, povedl se mi teďkon pěkný kapřík. Mám z něj radost. Protože to jako do nějaký 11. hodiny neudělal vůbec nic. Ale teďkon předtím mi přišel ještě jeden, taky takový podobný, akorát lisec. A já byl línej to rozbalovat, protože jsem říkal, že už bude 12. Budu to muset vyndat, už na to kašlu. Opa. Já si jenom chci vyndat to olovo. Kapřík bojoval pěkně, bojuje furt. Vodou jde neskutečný bordel. A to je pěkný kapřík, pěkný. Jako vybarvený, šupík, hezký, tlustý. Koukněte na toho kapra hezkýho, tak 5-6 kg, ale mám z něj velkou radost, protože ty ryby fakt nespolupracují a je možný, že tady budou brát po té 12. hodině. Já mám ještě druhý prut nahozený, ale už je po zavíračce, takže musím to jít vyndat. Jo. Bombice, super. Mám z něj radost. Je tu klid, nikdo nechodí. Pěkná ryba. Pěkná ryba, hezká. Wow. Oni tady budou, ale je těžký se na ně dostat. Je to těžký. Jsem tady 6. den a 6. noc a je to bída z nouzí. Tak, mějte se, čau.
tohle byla hezká ryba, ty vole. Ty krásko. Tyjo, tohle byla pěkná ryba, tyjo. To byl tloušť. Ach jo. Malou rybu vyndám, velká mi spadne, ty. Já mám takovou smůlu, tyjo, tohle. Je možný, tyjo. Úplně nasranej. Mám obalovačku. Já to vždycky ještě obalím. Ty obalovačky, samozřejmě je to atraktivní, ale prostě předtím mi na to přišla ta pěkná ryba, to musela být fakt pěkná ryba. Já jsem se snažil celou dobu ji vidět, šla po hladině, já jsem neviděl, jaká byla prostě. Myslím si, že prostě to byl kapr. Ale rybu jsem prostě dobře neviděl. I když šla celkem po hladině, tak jsem ji prostě neviděl. Tak jsem změnil háček, návazec mám vlastně slip Derrick, akorát jsem Longshank Twister vyměnil za klav 5 a udělal jsem si tady ještě rovnátko ze smršťovačky, to je jediný, co jsem si udělal. Takhle to tam mám, jo. Myslím si, že tady ten návazec bude dobrý, ten Longshank, jo, jako mě z toho ryby nepadaly, akorát prostě mi z toho, myslím, spadly 2 velké ryby, tady. A úplně jsem z toho nasranej. Si jdu umýt ruce. Ty krásko. Katastrofa. Nedaří se, no, prostě se mi nedaří, ty. Nedaří se mi tady, chytám tady málo ryb a malý. A ty velký mi prostě utíkají, ty. Já jsem úplně vyřízený, úplně hotový, no. Tak se to rozjelo na popku konečně. Docela hezký kapřík to je.
Byl hezky píchlej. Sice ne za spodek. Koukněte. Kapřík z řeky, krásný. Takový tmavý a hezky vybarvený. Pěkný. Tak to tam jdu znova, ale pustit. Jako. Tam musím si dojít pro nůž, protože musím si tu popku ořezat. Já jsem si ji ořezal a prostě to přišlo. Jenom jsem to tam hodil, Padák, ale tohle nevypadá na kapra, nevím. Je to kapr malej. Nádherný. Kapříček, krásný. Takhle to mám udělaný. Mám tam kousíček pletenky, zbytek fluokarbon, ořezanou popku a D-rig na klavu háčku. Takhle jsem si to udělal. Od té doby zatím všechno v cajku. A ta velká ryba mě mrzí teda. Vám hned hodím. Zase se mi to zamotalo. Já už poznám 3 náhozů. Takže já jsem normálně blázen. Zase. Já jsem blázen. Úplně stejně ne. Prostě to házím, tyhle, jak do kopřiv, tyhle. Házím to jak do kopřiv. Tak, teď je to dobrý. A teď ještě, ať vidíte, tak jsem vytáhl druhý prut předtím, hned potom nahozu a pak jsem měl hned ten záběr. Koukejte, zase takovýhle humáč, nějaká šprcka nebo co tam, tyhle. Tadyhle prostě si nad sandáta někdo chytal háček. No to jsem vytáhl. Proto mi to tam leželo jak mrtvola, no. No, taky to mám tady na klavu, D-rig a tady mám Armor Link a jednu 24 kouli.
takový to, no, takový mi na prd v tom, že nemám tady ten prostor, no. Ty krásko, a tady vždycky člověk pozná, když najedou ty kapři, tak to prostě se začne hýbat. Oba pruty, jo, furt něco se děje, ale když prostě tady ta ryba odjede, tak tyhle, nevím, ani ty tloušti neberou. Tak uvidíme, třeba něco přijde ještě, no. Tak přátelé, já si jdu zakrmit, za chvilku končím, už je 9 hodin. Tak jsem si sesypal všechno, co jsem měl. Mám tady kvašenou kukuřici, kvašený tygří ořech a zbytky bojlísů a nějaký pelety. A jdu to tam teď švihnout. Jdu to tam švihnout. Já vám to ukážu, jak to tam švihám. No, pohoda, ne? Pohoda, klídek. Je třeba zakrmit trošku. Takže zakrmeno mám. Na večer. No, večer zas, na novo. Není to jednoduché, je to dřina, no. Tak, jdu si to odnes do auta a jdu to pomalu balit. Takže 2 ryby se povedly, o 1 pěknou jsem přišel, to mi strašně mrzí. Bohužel, no. Nemám tady štěstí, zatím jsem tu pěknou rybu nevyndal, ale co teď udělám, tak teď pojedu do stavebnin a podívám se, jaký tam mají kameny, koupím si ještě kameny a udělám si nahazovací, odpadávací kameny, jo, což znamená, že budou mít třeba 80 gramů maximálně. Uvidím, musím to okouknout. Tak se mějte a zase večer budu na rybách, tak zase to zapnu. Tak čau.